Karlosi, jak se dneska cítíš před zápasem? Ty vole, jako pokaždé. Malinko rozespalej, ale nabitej, no. Před chvilkou jsem vstával. Ale jak říká trenér, je to jenom 15 minut práce. Takže celý den jsem spal na to, abych udělal jenom 15 minut práce. Nemám to krásné povolání, někoho za 15 minut zmlátit. Víš, ty vole, někdo jde nevyspalej na 12. Já jsem se vyspal celý den na to, abych se 15 minut někoho zmlátil. Krásný. Miluji svůj job. Na tebe se prej vždycky čeká takhle na tejpách, přišel za hodinu později. Je to taková tvoje klasika? Máš prostě pohodičku v ten den zápasu? Hele, já nevím, proč na mě čekají. Já tady zápasím za oktagon, ty vole, asi po 35. a vždycky jim říkám, já vám dám vědět, až dorazím. Já si nenastavuju budíka, já prostě spím, já před zápasem spím. Já jak nespím 2 dny před vážením, jak jsem úplně, já mám to štěstí nebo ten dar, že před zápasem se dokážu krásně vyspat. Někteří fakt jsou nervózní a nespějí. Já jsem se dneska jako fakt zbudil solid, já mám samozřejmě budíka na jídla, ale v 6 večer. V 6 jsem se probral, pak jsem se šel nasnídat, pak jsem přišel sem a oni všichni jako vždycky hrozně spěchají. Oni mě chtějí vázat v 7 hodin, jsem byl napsaný. Tak to jsem za prvé zrovna snídal a za druhé, já zapasím až v 10, co tady budu lítat se spocenýma typama 3 hodiny. A za třetí, já sice mám rád celý vedení oktagonu všechny, ale jsem si jistý, že když se o 10 minut spozdím na tejpy, že beze mě nezačnou. Jak říkal Spejbl s Hronem, jednovým jistě, beze mě nezačnou. Ty jsi měl fousy jako Santa Claus na Vánoce, jaký to byl, teďka jsi to schodil, jak vznikl tenhle ten nápad? Tyvo, tak když máš 4 děti, tak se ti rodí různý nápady, který to ani nevzniká, to tak prostě je. Když máš 4 děti a slíbíš jim, že přijde Santa, tak přišel Santa. A já se poslední dobou, ty fanoušci, kteří mi sledují, to zaregistrovali se před zápasem vždycky holím, protože já se neholím v přípravě, na to nemám čas. Trénuju, makám, trénuju a tohle, protože už to jsou vlastně rozloučení v podstatě s mojí kariérou. A tak taková oslavná příležitost, tak vždycky, když jdete na nějakou oslavu, ať už to jsou narozeniny, svatba nebo něco výjimečného pro vás, tak se oholíte, navoníte, hezky oblečete a jdete tam jako lidi. A pro mě to je svátek. Já se loučím naposled s Outurenou. Jsem tady po 7. Podařilo se nám jí skoro po každé vyprodat. Je to něco krásné, je to část mého života, takže jsem přišel oslavit. Takže jsem přišel, vypadám malinko jak člověk. Ne úplně, v kleci budu zvíře, ale malinko jsem se snažil. Jsi stával 6 odpoledne, v kolik jsi šel spát, že jsi spal takhle dlouho? Brzo, kolem půlnoci. Já když předtím 2 dny nespíš, já když schazuju, tak já jsem tak vyšťavený, že 2 noci jako v kuse nespím. Takže když tak 48 hodin nespím, tak pak to dospávám a pak se budím akorát na jídlo. A hlavně to tělo, jak je vyhladovělý, tak to jídlo vás potom tak odpálí, že víš, to je, teď si vem, já nevím, jak to člověku, který to nezná, přirovnal, když si dáte velký těžký oběd, tak se vám chce spát. Teď si vím, že 5 roku nežerete, jste v dietě a pak se najíte to hovado. Tak vás to odpálí a chcete spát. A já už to takhle mám, aspoň přijdu na ten zápas odpočatý. No. Já to mám takhle najetý. To moje tělo prostě před zápasem spí a pak je nabitý a ready, jak bomba před výbuchem. Ty říkáš tohle dneska vlastně oslava bojových sportů, nějaké zakončení kariéry. Ty jsi bohužel nemohl tolik slavit Vánoce, co se týče jídla a přejídání. Jak jsi tohle to zvládal už vlastně po několikáté v řadě? Ale Vánoce nejsou jenom o jídle. Já jsem měl u stolu svoji ženu a 4 krásné děti a v tu chvíli, když tam máte všechny, tak vám je úplně jedno, co jíte. Takže ani mě to nepřijde, že bych Vánoce neslavil. Budeme slavit po Outu Areně. Co ti udělalo největší radost o Vánocích? Co mi udělalo největší radost? Tak to, že jsem tam seděl se všema 4 dětma, to se mě ne každý rok povede. A moje žena se letos výjimečně trefila do dárku. Co jsi dostal? Já dostal jsem hodně věcí, ale žena ví, jak mám rád velký, třpitivý, zlatý, světský věci, takže mě koupil takový Bengon náhrdelník. Takže dneska ho taky mám potom, na oslavu, po vítězství. Tak ti ho pak ukážu. Dobře. Ty jsi mimo jiné s Pirátem měl obrovský zlý treštolky z dřív. Jak je možné, že to tváří v tvář bylo takhle poklidný vlastně? Hele, ono už se to za těch let toho řeklo tolik, že ono potom už, když si jako to všechno vyříkáš, tak už to chceš jenom zavřít. A to je přesně to, co chci udělat, už to jenom zavřít. Bylo to roky a roky mluvení a nic nedělání a to já nemám rád. A ono po těch letech už tě to přejde, no. Ono už chudákovi bys mu začal možná i fandit malinko, no, ale teď ještě ne, teď ho ještě zmátím. Ty jsi říkal, že už je to naposled, co víceméně zhazuješ do střední váhy s Patrikem. Teďka jsi zhazoval do 88 catchweight.
takže tentokrát to bylo opravdu naposled. Bylo to peklo, jak pro mě, tak pro moje blízky bylo to peklo. Ty jsi říkal, že nechceš nechávat tolik kilogramů nakonec. Vyšlo to náhodou, nebo něco se špatně pohlídalo, že nakonec hazoval ještě 10 kilogramů? Ale někdy se tak věci sejdou. Ale to je jedno, prostě se to tak sešlo. Já nechci, aby to znělo jak nějaký výmluvy po zápase, před zápasem, takže já to pak řeknu ti až po zápase, ale nakonec to všechno sedlo. Váhu jsem udělal, to je hlavní, krásně jsem se vyspal, jsem ve skvělé formě a teďka ještě utáhnout Piráta na submisi, tak jak jsem řekl, pak je úplně jedno, jaký byl vejka, tak jestli bylo 9 nebo 10 nebo 7, tak je to úplně jedno. Hlavně se musí to dělat ta práce, která se slíbila. Pirát řekl, že tě nokautuje. Co říkáš na tady tohle vyjádření? On chudák začíná blouznit, ty vole, takhle. Stalo se nějaký vánoční spirit, vole. Ale já se nejvíc těším na jeho řeč po zápase. Pojďme si po zápase. Pamatuju si všechny ty keci, které řekl před zápasem a zopakujeme si je po zápase. Okay. Děkuju, hodně štěstí. My tady stojíme s Alešem Ratajem, hlavním manažerem Karlose Vémoli. Řekni nám, v čem je dnešní poslední útok na Karlose specifická. Ahoj, hele, no tak je to prostě poslední útok arena pro něj, pro všechny je to velký svátek, všichni se na to těšíme, je plná hala, já ani nechápu na to, jak ještě se včera říkalo, že máme nějakých 10% kapacity nebo 15%. Absolutně to nechápu a byl jsem hrozně překvapený z toho, že tady všichni ty lidi už byli dneska od 6 hodin. Bylo tady úplně narváno, takže možná tím, že nejde Carlos jako hlavní zápas, tak už tady všichni jako dopředu čekali, aby jim ten Carlos neutek. Takže je to prostě oslava tohohle sportu. Carlos je za mě, samozřejmě nemůžu to říct jinak, největší legenda MMA v Čechách a ty lidi se na něj přišli podívat, já jsem za to hrozně rád. Je něco trošku jinak, když víte, že ta era nějak končí. Jak se na to Carlos vlastně připravuje, jak to prožíváte jako jeho tým? Hele, já to prožívám asi jako každý zápas, já jsem vždycky hodně nervózní. Hlavně u toho schazování, to snáším dost blbě, myslím, že jediný člověk, kdo to snáší hůř, je Lela a Carlos. Ale standardní, jako vždycky, prostě jdeme dál, jdeme si pro vítězství, nepřipouštíme se nic jiného a já věřím, že Carlos doručí to, co říkal a bude to ukončený v prvním kole. První kolo submise nebo to půjde do dalších kol? Co myslíš? Carlos slibuje submise, já bych radši viděl TKO nebo KOčko, ale Carlos říkal už i v jednom rozhovoru, možná tobě, že slíbil Jakuzovi, že to bude submise, ale mi to je jedno, já se těším na to, že to vyhraje a pak to oslavíme. A on se konečně začne taky pořádně slavit ty svátky, který si zase neužil. A co se týče kolem toho konce té kariéry, jak to prožíváte jako tým, schyluje se ta kariéra už pomaličko, ale jestli do svého konce, do svého vyvrcholení. Jak tohle žijete, jak tohle vlastně komunikujete v týmu? Hele, já tomu vůbec nevěřím, že ještě skončí. Když se na něj podívej, tak teďko co tam viděl, jak ho tam tajpujou, já si myslím, že vždycky, když ten Carlos ho čeká ten zápas, tak prostě ho to tak úplně nakopne a já jsem přesvědčený o tom, že bez toho nedokáže žít a přál bych si to, samozřejmě je to na něm a jak říkám, už taky není nejmladší a to schazování je vždycky šílený, že potom Attilovi říká, že to ukončí, říkal nám to několikrát. Já tomu nevěřím a doufám, že to neudělá, protože podívej se na to, kolik lidí vždycky na něj přijde a co pro ten sport udělal a já myslím, že by byla škoda, kdyby končil. Myslíš, že kdyby měl Carlos příležitost ukončit to TKO, tak si to nechá na submise i tak? No, to je zajímavá otázka, tak slíbil to Jakuzovi, tak jako uvidíme, no, ale hele, už víš sám, jak dlouho se ten sport s nima táhne a Carlos už sám byl unavený, říkal, ježišmarja, další stardown, kolik já jsem s ním těch stardownů měl v Praze, na Slovensku, ve Frankfurtu, všude samý stardowny a myslím, že to je jedno hlavně, aby byla výhra, což bude. Doufám, že se nezřídíš, že si teda přijdeš do podcastu. Určitě.